Šmoulové v Hranicích? No to tam musí mít. Bude tam Šmoulí vesnička, skákací hrad, čtyřkolky, zmrzlina, zumba a spoustu další zábavy. Tak to se fakt těším, bude to prima. A vezmu si raději na sebe bílé nebo modré tričko, ať jsem taky jako Šmoula. Přijďte si taky pořádně zašmoulit. Už tuto neděli od 9 hodin. A pro nás všechny zdarma. Dlužníci na nájemné mohou stále využít amnestii, kterou jim město Hranice udělilo. Vojáci z hranických kasáren působí na další misi v africké Mali. My vám nabídneme reportáž přímo z malijského Bamaku. Společnost Ecoltes nabízí k výhodnému odkupu použité dlažební kostky. Školy a školky na Hranicku se zapojily do výtvarné soutěže. Obrázky potěší děti z dětských domovů. V kapli svaté Barbory v hranických kasárnách se opět uskuteční jedinečná audiovizuální show s názvem Story. Hraničtí házenkáři se zachránili v extralize rozdílem jediné branky. Dobrý den, vítám vás u hranického televizního zpravodajství. Na úvod několik informací z Hranice. Město Hranice rozjíždí opravu čističky odpadních vod v městské části Valšovice. Čistička je již dlouhodobě v nevyhovujícím stavu. Zahájili jsme opravu čističky ve Valšovicích. Jde o to, že ta původní čistička byla jednak kapacitně nedostatečná, jednak už byla ve špatném technickém stavu. Z toho důvodu jsme letos v polovině května zahájili opravu s tím, že ta kapacita čističky se zvýší se kvalita čištěných vod a zvýší se vlastně i množství těch vyčištěných vod. Celá ta akce bude stát zhruba 2 miliony korun a měla by být hotová do konce září. Ta akce probíhá z toho důvodu, že čistička byla ve velmi špatném technickém stavu. Dokonce jsme museli žádat o výjimku, abychom mohli splňovat zákonné limity a proto bylo nutné přikročit k její zásadní rekonstrukci. Ta se týká zejména toho vnitřního zařízení čističky, tak aby ta kapacita se zvýšila a hlavně, aby se zvýšila i kvalita vyčištěných vod. Ještě 4 měsíce mají dlužníci na nájemném v městských bytech šanci uhradit svůj dluh bez jakýchkoliv dalších sankcí. Město má ve své správě zhruba 400 bytů, přesněji společnost Ecoltes má ve správě 400 městských bytů a na nich je momentálně dluh zhruba ve výši 8 milionů korun. My se snažíme dát šanci dlužníkům, takže vlastně do konce září mohou zaplatit dlužnou částku s tím, že ale nebudou muset platit penále a tím pádem tedy vlastně to vyjde laciněji, než když potom budeme vymáhat celou částku. Už jsme tuto metodu používali v minulosti a docela se nám osvědčila, tak věříme, že i letos to bude mít nějaký přínos, jednak tedy, že lidé využijí této šance a jednak, že městu se sníží dluh. Město Hranice pověřilo společnost Ecoltes prodejem použitých dlažebních kostek a dalších stavebních materiálů. Město Hranice pověřilo naši firmu Ecoltes Hranice prodejem těchto zbytkových stavebních materiálů. Je tady velká škála druhová různých stavebních materiálů. Hlavně se jedná o žulové kostky větších a menších rozměrů, kamenné kostky, betonové dlaždice, starší i novější, 30x30 rozměr, betonové žlaby a betonové zatravňovací panely, které mají rozměr 120x80. Všechny tyto materiály jsou za zbytkové ceny. Zhruba ta dlažební kostka žulová by přišla asi tak na 3 koruny kus, což je velmi výhodná cena. A všechny ostatní betonové výrobky a prefabrikáty stojí zhruba korunu kus. Takže opravdu je tady velké množství toho materiálu, které je možné použít a je možné ho krásně zabudovat do vašich zahrádek, domů a cestiček. Případní zájemci se prosím podívejte na webové stránky Ecoltesu, kde bude uveden ceník a doba odběru těchto stavebních materiálů.
A jak jsme vám již dříve slíbili, v následující reportáži se podíváme až do afrického Mali, kde v současnosti působí na další misi vojáci z hranických kasáren. Vojáci z hranických kasáren se již 2 měsíce účastní další zahraniční mise, tentokrát v africkém Mali. A my pro vás nyní máme exkluzivní reportáž z působení našich vojáků přímo v malijském Bamaku. Bezpečnostní situace v našem prostoru působení v současné době je stabilní, s nadsázkou řečeno klidná. Místní obyvatelstvo je nám nakloněno, chová se k nám přátelsky a jsme jim vnímáni vesměs pozitivně. Zdejší prostředí je velmi specifické a naprosto odlišné od našeho středoevropského. Co se týká počasí, tak přes den šplhají teploty ke 40 stupňům ve stínu a v průběhu noci je příjemných 25 stupňů. Řekl bych, že zdejší kultura a mentalita je ovlivněna takovou směsící afrického islámu, domorodých náboženství a částečně jsou zde vidět pozůstatky francouzského kolonialismu. V současné době jsem rád, že mohu říct, že až na občasné zažívací problémy, které zažil asi každý člověk na své dovolené, nemáme žádné problémy. Spojení zde máme zabezpečeno jednak prostřednictvím pevné telefonní linky, dále je zde internet a v dnešní době již téměř všichni využívají možností, které jim poskytují chytré telefony. Takže každý může být pravidelně ve spojení se svou rodinou. Každá mise je něčím podobná a zároveň něčím specifická. Zdejší mise na nás klade nároky jednak z hlediska plnění operačního úkolu, ale také co se týká pro nás středoevropany nezvyklých klimatických podmínek, se kterými se zde musíme vyrovnávat a také odlišnou mentalitou zdejších lidí. Vzhledem k tomu, že naše mise je spojena s ochranou velitelství mise Evropské unie, tak se dnes a denně potkáváme s téměř 10 různými národnostmi, včetně každodenního kontaktu s místním obyvatelstvem. Myslím si, že naše vztahy s ostatními národy jsou na dobré úrovni, i když samozřejmě ne vždy je jednoduché skloubit téměř 10 různých národů, mentalit a kultur. Jsem rád, že jsme prozatím nemuseli řešit žádné dramatické události. Chtěl bych pozdravovat všechny u nás doma v České republice a chtěl bych sdělit všem rodinám a příbuzným, kteří mají své blízké tady se mnou, že kluci jsou v pořádku. A my se zkusíme s našimi vojáky v africké Mali opět co nejdříve spojit. A teď se podíváme do dvorany hranického zámku, kde byly oceňováni vítězové výtvarné soutěže, jejímž hlavním cílem bylo udělat radost dětem z dětských domovů. Místní akční skupina, která vlastně zpracovává místní akční plán vzdělávání na Hranicku, vyhlásila výtvarnou soutěž, která byla určena mateřským a základním školám z našeho regionu. Celkově se zapojilo 11 organizací, pozbírali jsme přes 200 obrázků. Odborná komise hodnotila výtvory zúčastněných ve 3 kategoriích. Jako první ocenila děti z mateřských škol. Další kategorie se zaměřila na žáky prvního stupně základních škol. Na první místě se umístila Adriana Balanová ze základní školy Mateřské školy Hranice z Trubovsko. V závěrečné kategorii poté získali ocenění žáci druhého stupně. Vítězkou třetí kategorie se stává Nikol Vítková ze základní školy a Mateřské školy z Trubovsko. 1. června pak obrázky předáme dětem z dětského domova, protože vlastně soutěž byla určena nebo byla s tématem udělat radost dětem z dětského domova. Kaple svaté Barbory. Jedinečná stavba nacházející se přímo v komplexu hranických kasáren. Kromě občasných bohoslužeb nyní nabízí také zázemí pro výjimečné hudební akce. Výjimečná tím, že to je jediná kaple svého druhu. Je to jediná kaple, která se nachází ve vojenských kasárnách. Hovoříme-li tedy o tom, že to je původní kaple. Kaple svaté Barbory byla vystavena v letech 1860 až 1863 jako poslední budova v rámci rakousko-uherských vojenských ústavů a v areálu hranických kasáren, kde se nachází, je opravdovou raritou. Určitě to běžné není, možná v dřívější době to bylo běžnější. V dnešní době je to určitě rarita, protože vojenských kostelů v areálu kasáren mnoho není. Dříve se to využívalo při zahájení akademického roku, tady vlastně byly ty vojenské ústavy. Byla to velká sláva, zahajoval to šéf školy, byli tady hodnostáři. Žel v 50. letech
církevní nebo duchovní historie tohoto kostela nebo kaple svaté Barbory končí. A od té doby je ten kostel využíván sporadicky. V 50. letech byl využíván jako sklad nábytku. Žel veškerý vnitřní mobiliář byl začátkem 50. let odmontován, odvezen. Vzhledem k tomu, že se kaple nachází v areálu kasáren, kde se veřejnost běžně nedostane, je v současné době využívána jen velmi málo. Duchovní služba Armády České republiky využívá tuhle kapli pro příležitostné bohoslužby. A když vidíme, co pro nás Pán Bůh udělal, dokážeme z moci Božího ducha žít nový život věrnosti a lásky. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel. A samozřejmě bilotinské týdny zpěvu, které už jsou pravidelnou součástí srpnového programu kaple. Bělotinské týdny zpěvu však nepředstavují jediné kulturní využití kaple. Minulý rok zde slavila velký úspěch jedinečná audiovizuální show Story, jejíž druhý ročník se uskuteční již tuto sobotu. I letos slibují místní pořadatelé z Cowhouse Production přední světová jména progresivních hudebních žánrů. Pravděpodobně největším tahákem by měl být německý průkopník elektronické hudby Atom. Nebudou však chybět ani umělci z Nového Zélandu, Švýcarska či Spojených států. Z českých jmen se představí například čerstvý držitel ceny Anděl za nejlepší elektroniku Ondřej Holý, známý pod uměleckým pseudonymem Dne. Pokoř své hranice vybízí již druhý rok sportovně zábavná akce, která se uskuteční 10. června v Parku československých legií i na řece Bečvě. Tak já bych chtěla všechny pozvat na druhý ročník akce, která se jmenuje Pokor své hranice. V letošním roce se akce koná v sobotu 10. června, opět v Parku Sady československých legií a na řece Bečvě. Je to sportovně zábavná akce pro skutečně každého, kdo si chce vyzkoušet buď něco netradičního, nějaký sportovní sport nebo nějakou aktivitu, ale je to i pro lidi, kteří sport milují, pro rodiny s dětmi, pro starší lidi, skutečně pro každého. Organizátoři si pro návštěvníky opět připravili aktivity jak na souši, tak na vodě. Bečvu budou brázdit loďky i motorový člun. V parku si budou moci pro změnu všichni vyzkoušet například lukostřelbu, golfové odpaly či zdolat nízké lanové překážky. Nebude chybět ani oblíbená stavba věže z pivních bedýnek. Jsme rádi, že se nám podařilo letošním roce tu akci znovu uspořádat, protože po loňských zkušenostech skutečně přišla velká spousta návštěvníků. Tak jsme řešili samozřejmě finanční stránku, kdy musíme poděkovat městu Hranice a partnerům z grantového programu Regionu Hranicko, kteří tuto akci v letošním roce finančně podpořili. Hraničtí házenkáři budou hrát extraligu i v příští sezóně. Rozhodl o tom dramatický barážový dvojzápas se Strakonicemi, ve kterém naši hráči zvítězili rozdílem jediné branky. Sezóna hrůzy je u konce. Po loňském vynikajícím třetím místě museli v tomto ročníku hraničtí házenkáři bojovat na zcela opačném pólu tabulky. V barážovém dvojzápase o udržení v soutěži se Hranice utkali se Strakonicemi. Úvodní zápas ve Strakonicích pro sebe hraničtí urvali v poměru 29:27, a právě dvoubrankový náskok do druhého utkání se nakonec ukázal jako klíčový. Na domácí půdě totiž Cement prohrál 26:27 a díky lepšímu skóre zůstane v nejvyšší soutěži i pro příští ligový ročník. Doufáme, že do příští sezóny vykročí naši házenkáři pravou nohou, stejně tak jako vy do následujícího týdne. A já se opět těším příště, na shledanou.